Dámy a pánové, děti všeho věku, vítám vás zpátky u šestého partu na hru Borderlands 2 Tiny Tina's Assault on a Dragon's Keep. A jak jsem slíbil na konci minulé epizody, teďko budeme ožrat trpajzlíky, zabít je a ukrást jim jejich plnofousy. By the way, zapomněl jsem zmínit jednu věc o Tertigáně. Po chvíli, co jí mám v ruce, tak začne jej Salvador být ožratej. Wait a minute, on tam být. Ah, who gives a fuck? A tady, žer, zdravo se pej. Není už ožralej? Hej, jsi ožralej? Fuck. Mám takový pocit, že se tady špatně. Yep. A teď už je samotný Salvador ožralej. A by the way, jo, definitivně mám bejt tam nahoře. Což je kurva skvělý. A je co bych říkal, že tady, no dobrý, jsou tady schody. Fiu. Co se bál, že tady nebude ani výtah nebo něco, takže bych byl nucený to tady úplně celou skurvenou mapu poběhnout. Což rozhodnopádně není jedna z mých oblíbených činností. Oběhávat celou skurvenou mapu jenom proto, že jsem minul nějakou skurvenou odbočku. Až mě člověka dokáže pořádně nasrat. To mi kurva věřte. Jo, tady na konci vlastně byly ta nekonečná armáda těch zasraných golemů? Jo, byly to golemové, dobrý. Že by to museli být speciálně tady ti trpajzlíci? Pojď sem, nebo cože, nebo ti ustřelím nohy? Ha, zajímavý. Smelly. Keep going. We're gonna need more air. So warm, so soft. Keep it up. Nejsnažší cesta, jak získat plnou vůz. Požerte trpajzlíky a donučte k sebe vraždě. By the way, věděli jste, že ti, jakže se jim říkala správně? Liliputi? Ne. Trpaslíci? To je ještě horší. What? Kam kurva jdeš, ty hajzle mrňovej? Prostě tady ti trpaslíci, jakože v realu trpaslíci, mají mnohem větší tendenci k sebevraždě, protože, well, všechno je pro ně malý. Fakt, věřte, jsem vědátor. Jo, jasně. Tak pojď ty malý parchante, nebo i vy parchanti malý. Já vás teďko zabiju. Oh well, vy se zabijete sami. Ale... Pšt. Nie. Teďko to přivedeme ke kovárně, kde ukoveme plnovouz. Jako... Proč kurva ne, že? A držovu trpaslíku. A i ty taky trpaslíku. Okej, a kudy máš, že já teďko potřebuju? Že by jsem semka potom tady někde... Ej, když co, když tam musím jít tady trima? Jo, vyrá, trpaslík, tak toho si ještě sejmu. Ej, když mohl bych se konec konců kouknout ještě semka. Jo, to vypadá, že tady tu rima jdu správně. Ingot processing. God damn it. Reference na Minecraft i tady. By the way, nevím, jestli to teďko bylo slyšet nebo ne, protože... Well, já mám určitě ten zvuk zase nějak dojebanej, takže řekl,
Jeden z těch dvou trpazlíků řekl, at least it's not a bloody creeper. Teďko zase, teďko se to určitě musel slyšet, i kdybyste nechtěli. Ty určitě nebudeš mimik. Jak jsem říkal. Shut up. Ale nechal bych vás všechny naživu, ale jelikož jste takový kokoti, tak vás teďko všechny sejmu. A ještě jeden gram. Pojď, pojď, pojď. Dobrý. Nějaký to sejmulo, tak na, tady žerte další. A jeba, tak tady ty už zamlátím. Dwarf Zerker. Tady vypadá jako... po trošku menší verze Salvadora. Nějaký odůvodu. Oh shit. Tady ten dwarf je v skutku BRS. The fuck, on má legit Mjolnir. Lol. Minimálně ten z Marvel, tu Marvel verzi. Další Dwarf Zerker. Oh shit, další Mjolnir. No prostě tady ten prostě skoro není trpazník. Je u dalu, takže nechci. Mhm. Tak pojď, gimme, gimme, gimme. Okej. Takže tady vás se nikam nedostanu, ha? Okej, okej. A jebu to. I když... A půjdu dál. Já půjdu dál. It's the one who killed boss! Boss? Vole, ty, já myslím, že trpazlíci mají tady být otroci orků, ne? Jak to, že bych jim teda měl zabít šéfa, když jsem žádnýho BRS orka ještě nezabil? No, zabil jsem nějaký, ale určitě to nebyl ten otrokář. Až toho byste nechali na boss fight. Nebo mu dali nějakou trapnou příležitost, u kterých chcípnout. Jako třeba to, že breakrollne 20 a praští ho. Teda ano, já ho budu zpračit. A jumping puzzle? Hey, what? Co to máme tady? Jednou si hodíme. Děkuji. What the? Ty malý parchante. Ty rojzlu. Říkám ti, ty rojzlu. Děkuji. Jo, na ten jumping puzzle půjdeme hnedka, jak dokončím tady ten vedlejší. Nice, tady se ještě na strana. A já už mám plno. Tak. Okej, okej. I can see your point. No, I don't. Jdu tady to ty má správně? Huh? Možná, že jo. Možná, že jo. Woohoo, zase je Salvador na sračky. Super. Hola, můžu ho šrat i pavouka? Jup, zase že ne. Ok, čas odsaď kurve vypadnout. Páč, věřte tomu, nebo ne, ale já kurevsky nestačím pavouky. Jo, no možná že kurevsky, ale... nemám je zrovna dvakrát v lásce. Ne, no. Ok, jo, ty, sezóny, otevři se. Jič? Tak ne. Ok, tak někdy příště. No, tak asi nemají moc rádi. Orky. Jaké to ti překvapení? A žerte meče. Tady máš sword. Fuck, tady má docela sick jumpy. Jakože takhle nemůže skákat i Salvador? Ej, fair. A že není fair. Out. Holy fucking shit. Zloprdelnický železnej kolem. Tak to je vajzlu. Hleda, že bych ho teďko dokázal hnedka teďka sejmout. Co jsem dokázal? Tak
co tady můžu projít? Nope. Ok, takže vidí rohajzlu. Vidí rohajzlu, děkuji. Kdo všechno se může poleze? Fajn, takže ty jsi na ser trpazlíku. Ty jsi na ser orkmešre. Ty jsi na ser trpazlíku. Jsi na ser warriore. I vy tam nahoře si na srte. Okej, ten už dohně. Pokoda, že už kurva otevřeli. Už jim tohle trvalo, ej? Okej, tady to mi moc nevyšlo. Pojď popat punch. Dobrý. A zbytek dostřed. Eridium, nice. Se vždycky hodí. No, teď už jenom proběhnou jebu na ně. A ještě samozřejmě. Troška truhloše pro munici. Nesmí chybět. Já už mám zase skoro plno. O, nice, zase trošku munice. Já se vždycky hodí, já jenom. A tady už máme samotnou kovárnu na plno fousy. Jo, možná, že jenom kovárnu a my to akorát použijeme na fousy. Fuck, je puco? A do prdele, že my proto budeme muset udělat ještě puco. No, tak dobrý. How long have you been waiting to use the phrase magical dwarven bowels? Several hours. Jedna, dva, tři, boom. Strike the fort. Jo, tady je kladívko. Ty jo, docela velký. Mhm. Ohoho, to je kurevsky velké plno fous. Jo, drž ho. Ne, dokud mě zaplatí, proč ne? Proč kurva ne, že jo? Lep si jenom přepnu zpátky svůj buffalo sniperku. Nebo jak já ji říkám, bizonobíku. Kurva, proč to má ten křížek? Chce by tady měla hvězdičku, ok? Je tady to doufám zkrátka, že jo? Jestli ne, tak budu docela zklamaný. Ne nasraný, ale trošku zklamaný. Nejenom. Fajn, od tady to je postaráno. A kurva, samozřejmě, že tu není zkrátka. Jseš aspoň mimik. Jop! Aspoň tu máme mimika v tady epizodě. Takže jíha, bič. Fuck, jsem mu dával kritikál za co ty vole. A to je jedno zdrav. Tady do toho si jim už nebudu plíst. Tak, to bude zase korejsky dlouhá štrka. Možná by se to dalo nějak počítovat. I když zdá se, že to je kousek. I když to nakonec bude kurevsky dlouhá štrka. Tak se to zatím zdá jako kousek. Pravděpodobně se na to budu nenávidět, že jsem to prostě nevypnul. Myslím jako nešel zpátky do menu, nepřišel zpátky a nedoběhnul ten kousek. Oh well. Počkat, je u ní vůbec nějaký obchod? Akorát na začátku, ok, vypínám. Ok, plán je následující. Jít k těm prodejcům. Prodat jim všechny svý srčky, které u sebe mám. A potom jít k Kleptrepovi. K Kleptrepovi. Jo, takhle se to myslelo. Určitě. I am but a humble merchant, and these are my wares. Jo, nezájem, tady má všechny sračky, co mám. A že jich je docela dost. Ty krovo, ty vážně dost.
Jo, to si myslím taky. Fuck off. Zajem. Fuck off, ti říkám, ty je jeden malý parchant, ty je jeden skurený pavoukovskej. Dobrý. No, je lepší. Jedenec, mám trošku keše. Momentálně nezájem. Fuck off. Kurva, nejsem trpasík, sice jo, jsem malý, ale... To je zlu, nejsem ten jeden z vašich trpasíků, okej? Okay? Je nemusíte nahánět. A já, že by mě ti parchanti chtěli zotročit, protože si myslím, že jsem nějaký BDS trpaslík. Jako to by dávalo docela smysl. No ne? No, tak aspoň si můžete užít relativně nějaký pohled na tady moxy, co se furt točí na tom zásobníku. Jíha, look at her go! A zvláštní, že se objevuje úplně na všech zásobnících. Konspirační teorie. Dun dun. Nevím, proč jsem to právě teď řekl, lomeno udělal. Ale hej, shit happens. Okie dokie, tak tady to máš jeden úchyle? I feel the power! Už! What the fuck? Jo, to byl tady ten. Fucking hell. OK, zasni. Zasni. Dobrý. Ečko, možná budeš snáš dolů. Nevím. Jo, co to kurva má být, když jsou unbound? Já nevím, prostě je tady. Jo, že budou i po ostatních golemech. Tak to. No, potom kurva teda jo, no. Jdi rajzlu. No tak, pojď, pojď, pojď. Sypni. Děkuji, převelice. Nemáme nic. Ty vole, další. Jebat, dej mi prachy. Tak fajn. OK, tak mi to kurva dej, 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 dej. Jako třeba tady to? Nope, zase že ne. OK, proč ne? Tak pojď, chtivně kurva, ty jeden zasraj koleme. Kolik jich tady ještě budou muset sejmout v této epizodě? Oh shit. Tak už jít do jizu, parchante, jako... OK. Tak fajn, tady máš? A tady je dronečku. Oh shit. Odpalit ho. Počkej, musím ho udělat. Dobrý, unbound. Teďko půjde po tady tam, že jo? Maxibillion. The fuck, co to je za jméno? Oh, critical. Critical by mohl udělat. Ale bazooku u sebe nemal, takže... Jo. Jsi tolik tomu? Ne, no. Oh, fuck. OK, tady máš, ber si to. Jo, na ječku. Jo, jo. A měl bych taky zjistit, kde má ten golem slabinu. Lep. Na hlavě? Nope, nope.
Jo, ale... Není to tak snadný, jak se čekalo. Až je to slabý kokot, no. Ale třeba tady tím objevím jeho slabiny. Protože Valnej to zas tak silný, nebo proti němu tak silný. Nope, nikde nic. Pár granátů. Kam kurva letíš? Kam to kurva letíš? Tak. Nope. Tak. Nesebral jsem nějakou bazuku? Počkat. Já mám vlastně tohle. No, to by mě zajímalo, jak dlouho se říkali, kurva, máš broku, která střílí meče, který vybouchnou, který vypustí tři další meče, který taky vybouchnou. No, co by mě zajímalo, jak dlouho se to křičeli, nebo odkdy se to křičeli, nebo jestli vůbec se to křičeli, nebo si to aspoň mysleli. OK. Jebnout to pár pavouků, který jsou na začátku. Abych zase mohl udělat ten trik s tím, že bych se vypojil a zase připojil, ale fuck it, moc línej. Radši to doběhnu, což je mnohem delší. Co já chcípnu? Nope, dobrý. Teďko jsem, nevím kde. Jo, už vím kde, tady v té prdeli. Co ty, jsi mimik? Nope. Tak nic. Mohla být sranda. Fako. Kurva, tolik rana, trefal jsem jenom jednu. Vážně, kurva, skvělý. Vážně, teďko se musím poplácat po zádech. Dobrý, hotovo. No, zajímavé by mě, jak ho budu muset zabít tentokrát. Pérez, pavouk, jo? Jo, nechcete se už vrátit, vy retardéři? Budu muset potom tom. Jap. Fuck off. Kan? A žerte granáty, je ne, žerte, takhle ať nabízím tak žerte, kurva. Tak jdi rajzlu, jako. A tady máš tu věcičku. Šok zbraní. Samozřejmě, že šok zbraní. Jakou jinou? Že? No, nějakou u sebe? Nope. No, fuck. No nic. A tady vlastně nemůžu žádnou koupit, co? Fuck! Třeba nějaká padne z trtěch? Nope. Takže já nemám žádnou? Nope. Nope. Fuck. To je hluboko v prdeli. Nejde tady někde šokový barel? Ten by docela pomohl. Zatím tu vidím akorát korozivní. Nope. Nejde tady šokový barel. To v psí prdele. To je hluboko v prdeli toto. Co seš ty? Munice aspoň něco. A zrovna ne to, co já potřebuji. Au. Rajzlu. Já mám tě rád. Auč. Schoř ty, děvko. Dobrý. OK, takže teďko zpátky k lovu po... zasraný šokový zbraně. Možná, že v těch truhlách by něco mohlo být. Nope. Pochov. OK, zatím dobrý, so far so good. Ouch. Ještě žiju. Mám docela dost armoru. Co tady? Nope. Ouch. Nope. Nope.
Nic. Dobří. Nějaká druhá tady? Nope, nope, nope. Fuck. Co je tady to? Nope, nechci. Vydá tady ještě jako vypadal, ale to bych proto musel zabít úplně všechny tady a potom se mohl zase přitáhnout toho pauka, což by byla rakovina, protože by se někde v polovině tady toho mostu ukázalo, že ten vlastně nemůže překročit a začal by zrát zase zpátky, ať bych udělal, co bych udělal. No asi je to moje jediná možnost, takže to samozřejmě ještě bych mohl jet zpátky do městečka a koupit tam nějakou šokovou gánu, jestli nějaká zrovna purek mání. Takže jo, zatím naser. Jsi taky naser, děkuji. Ty jsi se Orkzerker, tak ty půjdeš hnedka. Děkuji. Kurva se Jake spůj. Jsi warrior. Jsi mrtvej. A tady máme, jej, suicide. Ní. Yeah. Už je další suicider. Nebo ty je postaráme. Grant. O Grant, jo. Další Grant. Kurva, kolik Grantů tady mají? Oh shit. Je tady ten sráč. Je tady ten sráč. Auč. Je fajn. Moje strategie. Přejmout nejdřív všechny tady ty malý. A potom toho velkýho. Je profesionální strategie, dámy a pánové. Strategy 101. Že mám takový pocit, že se nepřestanu spawnovat, tak ať nezabiju tento warlorda. Oh shit, to se level up. A je moc líto, to je velký špatný, dámy a pánové. Fuck you. Děkuji. Pojď. Nope. Shit. No tak už chcíni, pachaté, skor. Skor, děvko. A teďka z něj Duke of War. Kurva skvělý. Tak aspoň, že z něj bude dost expu. Na. Jí do hejzlu. Děkuji. Nice, je z něj dost expu. Přes 4 litry. Nope. Žádná šoková zbraň. Jo, hle, nebyl... Co jsem kurva vyměnil? Zdá se, že nic, ale měl jsem takový pocit, že něco. OK. Jelen z toho, nope, nic šokovýho, nope. Fuck. A jeba jdu pro toho skorejného pavouka. Fuck off. Hunt. Hle, tady ještě nějaká gana, ale ta bude ohnivá nebo nic. Explozivní. Dokonce. Kurva skvělý. Jak fajn, ej ty skurvenej pavouku. Pojď sem. Pojď se mnou. No, vidíš to, tak jo, dny. Pojď sem. Pojď. Skvěle, překročíš ten most? Jo. Dobrý. Zatím dobrý. A tady máš za odměnu přes držku. Oči, tohle dokazují mi životy. A celá solidně. Jak to, že ten vozek si kurva rozjel? Oh shit. Dobrý. Byl jsem tam zase krajně navštěv. A do psí prdele! Samozřejmě, že jakmile mu seberu ten jeho neprůstřelný štít, tak pod tím ho jenom polechtám a on se kurva rozletí na miliardu malých hoven.
Samo kurva zřejmě, že jo. Hej, tak ještě jednou. Ještě jednou, ty děvko. Tak pojď, tak pojď. Tak pojď jeden, parchante. Fuck. A dobrý, má zase štít. Na chvilku mu zmizel. Pojď si po mně. Pro mě, vlastně. Jo. Takhle to lidi vyslovujou. Tak pojď jeden, parchante. Tak, ať je tu ten barel. Tak pojď a neser mi. No, jak to, že tam teďko není ten... věc? Tak pojď. No, žádná obnova štítu. Přísně se zakazuje pod trestem zabití šokovou zbraní. Jo. Tak fajn, a teďko zase chvilku kvírek. Jen tak lehce, aby si mu neobnovoval štít. Ha, perfektní. Hlap. Tak. Yes. Oh, this is my favorite bait. Hola, teďko jsem dostal něco šokovýho. Co to bylo? Show me. Prdele, co to kurva bylo? Hej ty parchante, ukaž mi to a neser mě. Ale říkám ti, neser mě. Oh. Aha. Okej, tak to zkusíme takhle. I když mohl bych se ještě kouknout do tamtoho shopu, jestli jsem tam neprodal něco šokového. To bych skutku mohl. Bych skutku kurva mohl. Ještě si dobu trošku munice. Pášta se vždycky hodím, no. Jak říkávala moje máma, nábojů nikdy nemůžeš mít dost. Schválně, jestli někdo z vás ví, z čeho trto je. To pravděpodobně budou vědět úplně všichni. Fuck. Okay. Jo, Markusy. Can I interest you in some magic bullets? Tady zpátky? Nope. Fuck. Nějaký gráty? Nope. Up, ještě jednou na ty zbraně? Nope. Fuck. Until we meet again. OK, fajn. To zkusím od ten štít. Jo, mě je to absolutně uprdele. Tak pojď, dělej se, žer mi ten štít. Dobrý, aspoň trošku to pomohlo. Jeďko běhá do kola. Kavať se mi zase štít neregeneruje. Do toho jsem dát trošku jeho. Dobrý, už se regeneruje. Už je něco mi říká, že asi dobíhám. Jep, dobíhám ho. No, díru prdele. Dobrý. Jasný, ale vyhnul jsem se. Pojď. Je on čo, pojď si za mnou, pojď tím. Jestli až co ty děvko? Víš proč? Protože jsem rychlejší. A Mexičan. Jej. No tak. Fuck, to bylo těsný. Ještě kousek. Tak fajn, tak teď můžeš. Dělej. Střelit s tím orka do ksichtu. Není kurva problém. Jenom si přehodím zpátky svou věc. Děkuji. A ještě si na závěr zabijeme orka. Proč kurva ne? Udělám to svou věrohodnou Jacobskánu. Protože proč kurva ne? Jenom mám všechno, aby to
Yep, yep, yep. Yep. Ok, nej problém. A kde pak má být ten ork? Tamten? Magický ork. Co já nevím, kurva, magickýho. Zjistíme za 3, 2, 1. Shit. Ok, takže teďka je Parchant neviditelný. A když je to opět viditelný? Ok, počkej, kurva, nehybej se. Dobrý. Tak fajn. No, každopádně, dámy a pánové, jelikož tady ten quest bude ještě nějakou chvilku pokračovat, tak tady to pro dnešní epizodu zapíchneme. Doufám, že se vám epizoda líbila, pokud ano, tak se nechte like, rozhodnopadně toho potěší, uvidíme se, doufám, co nejdřív u dalšího partu, kde dokončíme tady ten quest. Pokud budeme mít Claptrap ještě nějaký questy, tak je taky dokončíme, pokud ne, tak jej půjdeme zpátky na hlavní příběhovou linku, takže se máte na co těšit, zatím se mějte a nasrat!